posledních letech zažíváme boom natáčení videa na digitální zrcadlovky. Celý trend nastartoval Canon se svým modelem EOS 5D Mark II, kterého se chytily nezávislé videoprodukce a začaly jej využívat jako alternativu k drahé filmové technice. Digitální zrcadlovky v sobě spojují hned několik vlastností, které jsou pro filmovou tvorbu zásadní. Nabízí možnost využívat celou škálu výměnných objektivů a disponují velikým obrazovým snímačem, který zajišťuje kromě jiného výraznou obrazovou kvalitu. V těchto dvou zásadních parametrech je skryta řada výhod. Video natočené na DSLR nám dává nezaměnitelný filmový pocit. Může pracovat s neuvěřitelně malou hloubkou ostrosti a díky kombinaci velikého citlivého snímače a světelného objektivu se nabízí jako ideální řešení v situacích s nedostatkem světla. Nejprve si pojďme říct, co všechno si musíme promyslet a nastavit ještě předtím, než začneme vůbec natáčet. Z fotografování už jistě víte, že expozici lze ovlivnit pomocí třech parametrů, a to časem závěrky, neboli dobou expozice, hodnotou clonového čísla a hodnotou ISO. U natáčení je to podobné, ale každá z těchto hodnot má svá specifika a dopad na charakter výsledného videa. Samozřejmě můžeme natáčet v automatickém nebo poloautomatickém režimu, který bude většinu parametrů nastavovat za nás a výsledná videa budou skvělá, ale přišli bychom o možnost vytvořit video přesně podle našich představ a mít vše pevně v rukách. Takže první, co musíme udělat, je přepnout fotoaparát do manuálního režimu. Stejně jako u fotografie platí, že čas závěrky odpovídá době exponování každého jednotlivého snímku, což má největší dopad při snímání pohybujících se objektů. Při delších časech je pohybující se objekt více rozmazaný a naopak při kratších časech se jeho pohyb víc zostřuje. Pěkně je to vidět, když si zastavíme videozáznam natáčený jednou s dobou expozice 1/50 sekundy a po druhé s dobou expozice 1/200 sekundy. U videa má ale nastavený čas expozice navíc i vliv na samotný pocit z videozáznamu. Při delších časech závěrky je právě díky lehké neostrosti video příjemně plynulé a měkké, zatímco při použití kratších časů závěrky začíná být víc ostré a pocitově strojové, čehož se využívá pro navození pocitu větší akčnosti. Vychází to hlavně z našeho zvyku na klasickou filmovou tvorbu, ve které byla běžně používána právě doba expozice přibližně 1/50 sekundy, která zároveň souvisela s počtem osvícených snímků za sekundu. V klasických filmových kamerách, které běžně exponovaly 24 snímků za vteřinu, byl čas závěrky právě 1/48 sekundy, aby v druhé 1/48 mohlo dojít k posunu filmového pásu na další políčko. Na začátku se tedy musíme rozhodnout, jestli budeme natáčet spíš klidné scény a chceme, aby naše video bylo pocitově klasicky filmové, a nastavit si čas závěrky na 1/50 sekundy, nebo jestli budeme natáčet akční nebo sportovní záběry, kdy se budeme rozhodovat mezi 1/100 a 1/200 sekundy. Stejně tak je potřeba zohlednit nastavení času závěrky při různém nastavení snímkování. DSLR umožňuje natáčet s dvěma rychlostmi snímkování, a to buď 25 snímků za sekundu, nebo 50 snímků za sekundu. Použití vyšší frekvence snímků za sekundu udělá obraz pro oko plynulejší a s výhodou se používá, když plánujete výsledné video zpomalit. Při zpomalení na polovinu rychlosti budete mít k dispozici přesně odpovídající počet snímků, jako kdybyste natáčeli s rychlostí 25 snímků za sekundu a nepotřebujete žádný náročný postproces. S nastavením rychlejšího snímkování je ale logicky potřeba nastavit i kratší čas závěrky. Obecně si stačí pamatovat pravidlo vycházející z klasických filmových kamer, že expoziční čas závěrky v sekundách je roven 1/2 frekvence. To je pro frekvenci 25 snímků za sekundu nastavíme 1/50 a pro 50 snímků za sekundu pak 1/100. Nemusíme se ale bát, že bychom zapomněli, protože minimální čas závěrky si fotoaparát sám hlídá a kratší čas nastaví. Když máme nastavený expoziční čas, přichází na řadu clonové číslo, které může být v souvislosti se zvoleným objektivem až neuvěřitelně malé a znamená zásadní dopad na výsledný obraz. S nižším clonovým číslem se totiž bude úměrně zmenšovat i hloubka ostrosti, neboli vzdálenost od objektivu, která bude ještě ostrá, zatímco vše před i za touto oblastí bude rozostřené. Malá hloubka ostrosti je jedna z nedostižných výhod používání DSLR při natáčení videa.
a její použití se opět nabízí hlavně v umělecky laděných záběrech, kde pomáhá upnout divákovou pozornost na jednu konkrétní věc nebo osobu v záběru. Naopak větší slonové číslo a tím pádem i větší hloubka ostrosti je vhodná při spíše informativních a dokumentárních záběrech, kdy chceme mít vše ostré a neupozorňovat na jedno konkrétní místo v záběru. Třetím parametrem, který ovlivňuje expozici neboli světlo záběru, je hodnota ISO, která odpovídá nastavení citlivosti snímače. Základní neboli přirozená hodnota bývá u většiny zrcadlovek ISO 100 a lze ji podle modelu fotoaparátu zvýšit až na 100 000. Se zvyšující se hodnotou ISO ale zároveň roste i míra digitálního šumu v obraze a proto je dobré, pokud to situace dovolí, nepoužívat ISO větší než 1600. Zajímavou alternativou pro filmování je možnost nechat nastavovat fotoaparát ISO automaticky za vás v předem určeném intervalu. Této možnosti lze s výhodou využít při natáčení jednoho záběru, během kterého se výrazněji mění světelné situace, a při manuálním nastavení by tedy část záběru byla moc tmavá a druhá část příliš světlá. Při nastavení automatické hodnoty ISO vyřeší tuto situaci fotoaparát za vás a plynule vykompenzuje nedostatek nebo nadbytek světla právě její pomocí. Kromě nastavení předchozích třech parametrů máme ještě jednu možnost, kterou korigovat světlo záběru, a tou je použití neutrálních tzv. ND filtrů. ND filtry se používají k redukování množství světla, které jimi prochází a tím nám dovolují i ve velmi světelných podmínkách používat filmově působivé nastavení času závěry 1/50 sekundy spolu s malou hloubkou ostrosti, aniž by docházelo k přeexponování záběru. Mimo nastavení týkající se množství světla v záběru, zbývá ještě vyřešit otázky kvality samotného záznamu. První vcelku jednoznačné je nastavení rozlišení videa, které stejně jako u fotografie znamená reálný počet bodů, pixelů, ze kterých je obraz složen a jednoduše platí čím vyšší, tím lepší, neboli tím víc zachycených detailů. Vedle různého rozlišení máme na výběr ještě dvě možnosti, jakými je obraz ukládán, a to tzv. Intraframe a interframe. Intraframe znamená, že fotoaparát ukládá a komprimuje každý jednotlivý snímek zvlášť, na rozdíl od interframe, který při kompresi sleduje a ukládá pouze rozdíly mezi jednotlivými snímky. Pokud nám jde o maximální kvalitu záznamu s co největšími možnostmi při postprodukci, volíme vždy celé snímky, tedy intraframe. Čím kvalitnější záznam bude, tím větší bude i soubor, který se ukládá. Proto je pro natáčení videa nutné používat paměťové karty s dostatečně rychlým zápisem, aby se nestalo, že bude záznam neplánovaně přerušen a karta musela ukládat. Další možností nastavení nabízí menu Picture Style, kde je pro účely natáčení videa výhodné upravit základní parametry ostrosti, kontrastu a saturace tak, abychom v zaznamenaném obraze měli zachováno co nejvíce detailů a informací ve světlech i stínech pro následující postprodukci. Doporučuje se nastavit ostrost na 0, kontrast na hodnotu -4 a saturaci na hodnotu -2. Další možností je využít obrazové profily třetích stran, kterým je třeba profil CineStyle od Technicoloru. Tyto profily je možné si předem uložit do fotoaparátu pomocí EOS Utility. Poslední, co ještě zbývá, je nastavení vyvážení bílé. Na rozdíl od fotografování do RAVu, kdy se k nastavení vyvážení bílé můžeme vrátit zpětně při zpracování snímku v počítači, bez obav o ztrátu kvalitní fotografie, u videa je potřeba řešit toto nastavení ještě před začátkem natáčení. Fotoaparát běžně disponuje několika předefinovanými režimy pro natáčení například zadního světla, světla žárovky nebo světla zářivkového. Pro přesnější nastavení je pak u některých modelů k dispozici nastavení teploty chromatičnosti přímo ve stupních Kelvina. Vůbec nejlepší je ale využití tzv. Uživatelského nastavení vyvážení bílé, které dovoluje za pomoci barevně neutrálního povrchu, ideálně šedé tabulky, tento nasnímat a podle něj přesně přizpůsobit vyvážení bílé konkrétním světelným podmínkám. A teď konečně k samotnému natáčení. Jako první je dobré si promyslet, jaký objektiv je vhodný pro konkrétní druh natáčení. Podle toho, v jaké situaci se bude natáčet, jak mají záběry vypadat a jestli je možné si scénu vybírat či přizpůsobit, lze objektivy primárně rozdělit na pevná ohniska a zoom objektivy.
Zoom objektivy jsou obecně univerzálnější a hodí se tedy spíše do nepřehledných, rychle se měnících situací, jako jsou různé reportáže, kde není čas na výměnu objektivů a malá hloubka ostrosti by byla spíš na škodu. Naopak objektivy s pevnou ohniskovou vzdáleností se hodí všude, kde je na natáčení a tedy i výměnu objektivů dostatek času. Kromě větší světelnosti, kterou obzvlášť doceníme při večerních a nočních záběrech, mívají také lepší kresbu a jejich použití se proto nabízí ve filmové a umělecké produkci. Druhá možnost, jak se dívat na natáčenou situaci, může být z pohledu použité ohniskové vzdálenosti, kdy se pro záběry celků, krajiny, města a podobně nabízí použití širokouhlých objektivů v situacích, kde chceme vybrat zásadní detail nebo k natáčenému není dostatečný přístup, jako třeba při záznamu sportovních utkání se naopak hodí teleobjektivy. Stejně tak je dobré zvážit použití objektivů s optickou stabilizací, která může mít při natáčení možná ještě zásadnější funkci než v případě pouhého fotografování. Každý záběr, i když je pohyblivý a dynamický, vypadá vždy lépe a je pro diváka méně rušivý, když není přímo rozklepaný a tuto rozklepanost dokáže odstranit právě zmíněná optická stabilizace obrazu. V případě, kdy nejsou objektivy se stabilizací obrazu k dispozici, zbývá ještě klasická možnost umístit fotoaparát na stativ, ideálně vybavený filmovou hlavou, která s plynulostí záběru výrazně pomůže. Další velkou kapitolou při natáčení videa je otázka ostření, které může být buď automatické nebo manuální. Pro většinu filmařů je volba manuálního ostření jediná možná, a to proto, aby bylo zaostření vždy pevně pod kontrolou a s jeho pomocí i význam a rozměr každého záběru, zvlášť při používání malé hloubky ostrosti. Pro všechny ostatní, který manuální ostření z jakéhokoliv důvodu nevyhovuje, je tu možnost ostření automatického, která sice vylučuje mít obraz plně pod kontrolou, ale v mnoha situacích vám velmi usnadní práci. Automatické ostření při natáčení videa v DSLR funguje na dvou principech. První, běžná varianta, je zaostřování pomocí analýzy kontrastů záběru, která je ale relativně pomalá a neumí plynule přeostřovat během videozáznamu, aniž by došlo k viditelnému rozostření a znovu zaostření, které je nutné, když automatika hledá ostrost. Alternativou k zaostřování na bázi kontrastu je nově nastupující generace snímačů, které jsou různě konstrukčně přizpůsobeny pro zaostřování během natáčení videa. Ať už jde o hybridní snímače v EOSech 700D a 100D, nebo snímač EOSu 70D s duálními fotodiodami. Ty využívají tzv. Fázový posun k přesnému zaostření i v průběhu natáčení, které může být v kombinaci s objektivy s krokovým STM motorem, plně plynulé bez nutnosti obraz rozostřovat a znovu zaostřovat. Podobně jako je tomu u ostření, je třeba postupovat i v případě záznamu zvuku. I ten může být nastaven na manuální nebo automatickou úroveň. Automatika ulehčí práci, protože není potřeba se o nic starat, ale její použití vede k zaznamenání většího množství šumu než při manuální kontrole. Je to dáno tím, že automatika se za každou cenu snaží nějaký zvuk zajistit. V případě, že budete nahrávat dostatečně hlasitý zvuk, bude vše v pořádku, ale jakmile bude chvíle ticha, začne automatika ve snaze nahrát zvuk výrazně zesilovat. Ale protože je ticho, nahraje jen zesílený šum. Dalším krokem ke zlepšení kvality zvuku je vybavení DSLR vhodným externím mikrofonem, který bude mít ideální specifika pro charakter konkrétní natáčené scény a případné připojení sluchátek pro kontrolu zvukového záznamu hned během samotného natáčení. Svá specifika má i noční natáčení, kdy je potřeba řešit nedostatek světla všemi možnými způsoby. Jako první se nabízí použití hodně světelných objektivů, ideálně s pevnou ohniskovou vzdáleností. Následuje nastavení malého clonového čísla a vyšší hodnoty ISO, která by ale ideálně neměla překročit 1600. Zajímavý problém pak představují různé zdroje umělého světla, které mají tendenci ve videozáznamu blikat. Je to dáno kombinací frekvence konkrétního světelného zdroje a expozičního času, proto je vždy potřeba na místě vyzkoušet různé časy závěrky tak, abychom se tomuto jevu vyhnuli. V tomto směru platí, že čím delší čas závěrky, tím lepší výsledek. Doplňkovým řešením nedostatku světla je opět použití externího vybavení v podobě dodatečného kamerového světla, které se však nehodí ve všech situacích a je vhodné spíše pro záznamy rozhovorů či reportáží. Pro další tipy, jak natáčet na zrcadlovku, neváhejte shlédnout video Nebojte se fotit
a natáčet na zrcadlovku, kde se dozvíte i něco o kompozici, úhlech záběru, střídání celků a detailů a mnoho dalšího.